přilétá balón víkendu s pěkně vybroušenými reportážemi. Dnes tu budou létat dýky, tomahawky a bude se lesknout ostří hokejových bruslí. Martin Wenzel pro reportáž sehnal několik dovolníků připravit o svůj plnobous. A i když byste to možná netypovali, sám na holičské křeslo také usedl. Ferry Olbort je čtyřnásobný otec a trojnásobný dědeček. Jako malý kluk si hrával na indiány a kovboje a od té doby ho to nepustilo. Před jeho brháčský nůž se postavil Milan Blažek. Hokejoví žáčci se ve velké hokejisty mění dlouhé roky. Vstávají i v 5 hodin ráno, aby stihli trénink ještě před nástupem do školy. Přitom jenom minimum z nich to dotáhne mezi nejlepší. Jak se vyrábí hokejista, prozradí a na ostří nožů se v reportáži postaví Martin Wenzel. Kapela Žlutý pes si vybrala název podle písničky, kterou dodnes hraje. Písnička vznikla velmi jednoduše. Hudebníci měli hudbu, ale chyběla jim slova. Ivan Hlas proto navrhl, že vyzkouší starý osvědčený recept. Text se prý někdy píše tak, že se textař postaví k oknu a podle toho, co tam vidí, napíše písničku. Ivan šel tedy k oknu, podíval se z něj a říká, hele, tamhle běží žlutej pes. Na ostří nože však byly doslovně. O tom, jak to Ondřej Hejma schytal nožem na jednom koncertě, vyprávěl Adéle Klingorové. Její národ ji ale proklínal, rozezlila si ho svým přátelstvím s Adolfem Hitlerem. Moto Hrdinové okamžiku vás čeká už příští úterý. Naviděnou.